Ahoj, dneska se podíváme na to, jak je to se slitinama a materiály vůbec čepelí, jaké jsou rozdíly a co to vydrží. Tak se na to podíváme. Hlavním dva Základní takový typy, které známe, je klasická legovaná pružinová vysokopevnostní ocel. To známe jako produkty Allstar, STM, Folo, které používají tyto materiály a jsou běžný pro hobby šermíře, pro závodní šermíře, ale do jisté míry. Pro FIE turnaje, pro mezinárodní, pro světové poháry, Někde i v některých zahraničních zemích je to povinnost na všech turnajích. U nás ne, u nás můžete mít čepel klasickou. Tak je vyžadována takzvaná maražinská ocel, která má tu pevně specifikovanou vlastnost té čepele a je mnohem vlastně odolnější. A teď se na to podíváme. Takže. Klasická, klasická pružená ocel, nevím kolikrát jste třeba na šermířském tréninku si říkali za zápas, kolik tak asi bodnu do soupeře. Já třeba osobně, když jsem na škole s trenérem, tak za nějakou 20 minutou školu dám třeba kolem 300 bodů. No a asi by vás zajímalo, kolikrát vydržíte čepel, než třeba praskne. Takže ta, klasická, tam by to mělo být někde kolem nějakých 4 až 5 tisíc cyklů o toho ohnutí. Samozřejmě se může stát, ta čepel je konstruovaná jak fleretová, tak kordová je konstruována tak, aby se ohybala dolů. Pokud při špatné akci se ohne na nějakou jinou stranu, tak se může deformovat a samozřejmě ta živnost, životnost jde rapidně dolů. Dražší čepele právě s tou maražinskou ocelí jsou mnohem odolnější a proto jsou i vyžadované na těch mezinárodních turnajích a na soutěžích pořádaných FIE. Takže taková maražinská ocel, třeba tady mám tykonu All Star BF Čepel, která je vyrobená ve Francii v renovované firmě, která víceméně nevyrábí nic jiného, vyrábí jenom tyhle ty čepele tak je mnohem dražší než ta základní, ale počítáme, že těch cyklů, který vydrží, může být třeba třikrát a čtyřikrát víc než ta klasická. Takže pak může vlastně dojít k tomu cenovému srovnání, že ta čepel vydrží víc. Co je taková ještě zajímavost, moc lidí to neví, zkoumali jsme, jak je to vlastně s defektoskopií porušení té čepele během toho zápasu. A protože maradžínská ocel je mnohem tvrdší než ta základní a nejde jenom o pevnost, ale i samozřejmě o kontakt, takže když nastoupí dva soupeři proti sobě a oba dva mají stejnou čepel, tak víceméně dochází k minimálnímu poškození. Ale pokud jeden z těch soupeřů má tu výhodu, že má tu maradžínskou ocel, tak se vlastně zařezává do toho při každém odrazu, při každém kontaktu, se zařezává do té, řekněme, obyčejnější čepele a tím ta životnost té čepele jde mnohem Rapidně dolů. Takže to je asi takový hlavní rozdíl. A ještě vám tady ukážu jednu čepel, která je speciální. Je to All Star Black Panther. Je to taková novinka, je to ještě odlehčenější verze týma račinské ocely, takže je certifikovaná pro veškeré turnaje od světových pohádů po mistrovství Olympijské hry. Takže tato čepel je ještě o nějakých 12 gramů lehčí než ta klasická maradínská. Takže myslím, že by to taky stálo za to někdy vyzkoušet. Ahoj.